Taneční sál, malý divadelní sál, nové vstupní dveře, to je ve zkratce výčet změn, které v nejbližších dnech čekají Dům kultury. Poměrně razantní úpravou prochází v těchto dnech kinokavárna, která byla dlouhodobě nevyužívána. Rádi bychom tady udělali malý multifunkční prostor, tak aby jsme mohli využívat kinokavárnu i jako divadelní sál nebo koncertní sál. Momentálně se zde připravuje pódium, které se zvětšuje, následně se budou montovat světla a ozvučení. Samotná přestavba bude trvat cirka 3 týdny a přijde na částku přibližně 250 000 korun. Financována je z peněz naspořených ve Fondu Domu kultury. První představení na malé scéně bude mít 3. května Základní umělecká škola. Nově vzniklý multifunkční prostor budou využívat i divadelní spolky a uskupení a počítá se zde i s promítáním pohádek pro děti. Další změny se dotknou společenského sálu i dalších prostor. Plánujeme to, že vyměníme mobiliář Domu kultury, staré stoly, židle, které jsou tady opravdu 50 let do konce roku za nové, tak aby jsme už měli i v tom společenském sále trošičku lepší zázemí. Rádi bychom přestěhovali současnou kancelář Kabelovky ostrov do lepších prostor, tak aby to bylo lepší jak pro tu obsluhu, tak pro návštěvníky Domu kultury. V místech, kde dnes sídlí kancelář Kabelové televize, vznikne nová výstavní plocha a kancelář Kabelové televize se přesune blíže ke vstupním dveřím. Největší změny dozná hlavní vstup do Domu kultury. Plánujeme, že vyměníme vstupní dveře do Domu kultury. Jsme domluveni s památkáři i s městem Ostrov. Tohle budeme financovat z fondu investičních prostředků, který má Dům kultury taky k dispozici. Jsou vstupní bránou do Domu kultury a jsou staré taky přes 60 let. Takže bychom rádi ty dveře vyměnili. Nové dveře budou osazeny izolačními dvojitými skly a přinesou velkou tepelnou úsporu. Plánujeme drobnosti možná i v té klubu. Rádi bychom se vrátili k nějaké kavárně nebo k nějakému zařízení, kde bychom mohli nabídnout občerstvení v rámci divadelních představení nebo v rámci kulturních akcí, které pořádáme v Domě kultury. A poslední změna je z minulého týdne, kdy můžeme říct, že ostrovští si mohou koupit jízdenky na autobusy i v neděli, což můžou učinit na infocentru na zámku. Malá v uvozovkách kavárna by měla zhruba v polovině května vzniknout i v části kláštera, kde by si návštěvníci v příjemném prostředí areálu mohli dát kávu. Bude to káva do ruky, jednoduše, takže tam dostanete polštář a kafe do ruky za nějaké drobné peníze. Ten prostor není na tom klášeře tak velký, aby jsme tam udělali kavárnu, ale bude to prodej jakoby sebou. Nové využití má i prostor bývalé kavárny, ze které se už prakticky stal taneční sál. Nyní jej využívá taneční skupina Mirákl. Počítá se zde ještě se zakoupením speciální podložky a sál budou moci ke zkoušení využívat i další taneční soubory a skupiny.